Vážení diváci, vítejte u nového videa. Jak už poznáváte, bude to ze hry City Skyline, kde minule jsme dělali něco nahoře, ale na to se ještě koukat nebudeme. Teď máme něco důležitější, a to je to, že všechny naše skládky jsou prázdné. Nikde nic. Naprosto prázdno. Tudíž teďka si myslím, že je můžeme klidně už zničit, protože už je prostě a jednoduše nepotřebujeme. Ani neuděláme žádné velké znečištění, protože už tam stejně nic není. A jelikož už stejně nefungovaly, tak všechno chodilo do spaloven. No a teď si kontrolujeme spalovny. Stěží nějaký odpad, jenom využívá se 7 vozů. Tady není skoro už nic. Rovněž tak tady. Ty spalovny už skoro nemají odpad, který by spalovali. Tudíž my to uděláme tak, že zkusíme to udělat tak, když to 3 vypneme. Stále budou zbývat 2. Uvidím, jestli to budou stíhat, případně přidáme další, ale rozhodně nám to pěkně zvedne rozpočet. Nebo by aspoň mělo. A už se to zvedá, nádhera. Ale je tu ještě jedna věc, jsme tak trošku začali už. A to je fotbalový stadion. Já když jsem si něco připravoval za kameru, tak už tady proběhl zápas. Bohužel jsme to prohráli a pak jsem něco jenom zkoušel, jak to vypadá, když to přeruším. A když to přeruším, tak vlastně následující zápas se hodí cancel, zrušený. A pak až se objeví další, až se znova stadion zapne. Tudíž teď bude pěkně dlouho trvat, než bude další zápas. Ale uvidíme, třeba se k tomu časem dostaneme. No, ale jestli si dobře pamatujete, tak minule jsem nahoře, na vrchu našeho města, udělal takovou trochu šílenost s zakřivenými silnicemi. Někteří se to nelíbilo a dost chápu proč. Dost jsem to předělal od minule a teďka už to vypadá... No, hůř to už vypadat skoro nemohlo, tudíž jednoznačně to vypadá lépe. Když se podíváme, velká část už je využitá. Tohle ještě zbývá. Tady už mám nějaké plány. Ale zároveň jsem přidělal i celou tuhle tu zónu. To kompletně předělané. A myslím si, že se na to teďka hnedka vrhneme, protože když se podíváme, máme docela poptávku po industriálních zónách, ale to budou spíše kanceláře. Když se podíváme, krásné velké budovy, dokonce i hezčí silnice a v podstatě všechen prostor, co tady je využitý. Tady skoro není nic volného, dobře kromě tady toho jednoho malého místa kolem, ale nic extra jiného. Celý tento systém je založený na několika jednoduchých jednosměrkách. Jde o to, že tudy se sem přijede, pak tady jsou dva jednoduché okruhy. Tento a tento. Pak samozřejmě tohle je tady extra navíc, víc také nastaveno pomocí jednosměrek, ano. A pak jednoduché propojovací uzly, například pro hasičské vozy, nebo když je prostě něco potřeba. Tohle je to úplně to samé, jsou tady teďka dvě místa, mělo by to takhle vypadat docela dobře a hlavně nemělo to by žádné větší dopravní zácpy. Jsou tu jednosměrky, tudíž se všichni nezaseknou v jedné frontě. A vyjde se nám sem docela hodně budov a je to pěkně využitý prostor v tuhle chvíli. No a když už to tam máme, tak tady nahoru už ale nebudou kanceláře, ty budou jenom tady a pravděpodobně tady, protože na obchody stále máme místo. Těch se sem ještě pěkných pár vejde. A zároveň to tady také přiděláno, jsou tady dvě jednoduchá napojení a pak už to spojují jenom tady. Bylo tu zbytečně mnoho cest, zbytečně to bylo zakřivené až tolik, že se s tím skoro nedalo nic dělat. Takhle už to je o něco lepší. Ale tady bude nová obytná zóna. Protože teď už se nebudeme rozšiřovat furt dolejc a dolejc. Budeme zase trochu nahoru. A tady je na to přesně připravený prostor. Ale když se ještě podíváme, jo, přiznávám, jsou tu nějaká volná místa, ale není jich zas tak moc. S tím už se dá žít, to předtím bylo mnohem horší. No, tady naopak je to trochu něco jiného, tady je to kompletně všechno využito, protože jsou tu jednoduché obdélníky. Ale co ještě teďka třeba udělat je, potřebujeme novou čtvrť, která bude obsahovat všechny tyto kanceláře i ty budoucí, co budou tady. Tak, kousek po silnici a budou tam všechny, tak to bychom měli. Když možná tenhle ten trošičku rozšíříme, tak trošku to vyrovnáme, tak a máme to. No, když se teďka podíváme na naše peníze, tak už na tom nejsme rozhodně špatně, přece jenom zastavení činnosti několika těch paloven nám hodně pomohlo. Jak si zatím vedou?
už využívají mnohem větší množství aut. Zatím to docela zvládají, zatím není nějaký větší problém s zaplněním odpadky celého města. Takže to vypadá docela dobře. Tak a ještě na tohle už máme připraveno, tak začneme stavět tu novou obytnou čtvrť. Začneme asi někde tady pěkně na vršku. Využijeme to kompletně se vším všudy. Tak tohle by mělo stačit pro zatím. Uvidíme, jak se budou lidi vyvíjet. A moment, možná? Rušíme to ještě? Kde my vlastně postavíme ty výškové budovy? Bude to tady kompletně všechno jenom pro výškové budovy? A tohle potom vrátíme zpátky na normální? Nebo to budeme naopak tady zvedat? A tady dáme nízké. Vzhledem k tomu, jak je to postaveno. Takže tady jsou tu lepší přístupy blíže ke službám. Tak spíše tady v tuhle chvíli budou větší budovy. Takže sem opravdu dáme tyto základní. Pravda je, že případně to můžeme časem rozšířit. Tak, tohle by mělo být prostor na pěkných pár nových budov. Jediný problém je, že nám tady bude pravděpodobně chybět energie. Jo, to bude, ale my si ji vezmeme pěkně odsud. Moment, problém s potrubím, to se mi nějak nezdá. A tady koukám, nedosáhneme úplně na samotný vršek, nevadí. Lehce dotáhneme a máme zase vodu úplně všude. Tak a všechno by mělo být v pořádku. Ano, vypadá, že ano. Když koukám, tady jsou trošičku zbytečné trubky. Musíme to ubourat. Zbytečně to jej kazí. Tak, tadyhle a máme to. Tak, mnohem lepší, mnohem přehlednější. Tak, jak to vypadá? Jak si lidi stěhují? Se svým sem? No, není to nic extra, ale jo, jdou sem. Vypadá to docela dobře, pak jim třeba sem můžeme dát nějaké obchody, aby to neměli sem tak daleko. Ale celkově bychom si mohli vůbec jako přistavit nějaké nové obchody. Přece jenom máme po tím docela poptávku. Tak dáme třeba sem. Pěkné místečko, pěkných pár nových obchodů a i tady. Tak to by nám mělo stačit. A teď už se postavíme další kanceláře. Myslím si, že v tuhle chvíli je nejlepší místo tady. Toto ne, to už tam nepatří. Tady jsou dvě nové budovy, a to policejní stanice a hasiči. Záchranka jako taková není nezbytně nutná, by byla úplně všude, ale ti hasiči a policie se docela hodí. A když jsou tady, mají přístup lehce do této části i do této části. Pravděpodobně budou muset být ještě tady, ale to se vyřeší časem, až se sem přemístíme. Ale tady v každé této části je pěkná japonská zahrada. Něco nás to stojí, ale lidi to mají tady rádi, rádi sem jezdí a odpočívají. Takže teď už ji zapneme i tady, když to rozšiřujeme. Tak bohužel to píše, že nemáme energii, z jednoduchého důvodu, protože tak daleko ještě nemáme dotažené budovy. Tudíž tady prostě ještě pokrytí není a myslím, že ho mám odsud. Tak jednoduše, až se to rozšíří, tohle už přestane být problém. Tak tohle už teda běží, máme tady krásné nové budovy, zatím to všechno vypadá docela dobře. 14 000 zisk, obyvatelé zatím ještě přibývají, není to špatné. No, nevypadá to zas tak špatně, když tady jsou ty budovy. Uvidíme, jak to dopadne, jak se tady kompletně ta obytná část postaví. Pravda je, že některé budovy se staví směrem do silnice. A zrovna tahle budova... No, to jim trošku nevyšlo tím modelem, trošku přesahuje plot. Ale myslím si, že je docela dobré. Kdybychom to úplně ostřihli, tak tady bude mít jenom mrňavé budovy. A víte co, možná to i uděláme. Tak, tohle zrušíme, přístup k té silnici. A uvidíme, jak se s tím popasují. Tak, a jak to bude teďka vypadat? Tady teda můžeme dát zpátky. Ty budovy se zboří, protože už byly na místě, kde by být neměly. A uvidíme... Jo, postaví se akorát obrovské množství těchto malých budov, protože nic jiného to sem zkrátka nevejde. No, uvidíme, zatím to takhle necháme, když budou lidi chtít, tak se sem nastěhují. Ale jo, vejdou sem i nějaké větší budovy, takže to bude docela v pohodě. Co tady? Jo, aha, ono to je tady nepřesné, tudíž tady už větší budovy nebudou, i když tady by ještě mohly. To je takový vršek tohle, tady to není tak klíčové a tady už nemáme ani přímé spojení. Tady už by to mělo být v pohodě. Ano, víte co, dáme jim to zpátky, tady mají lepší budovy. Tak, ještě tady a to by mělo stačit.
No koukám, ale pořád je poptávka po obchodech a kancelářích nebo... Oheleme se. Wow, wow, wow. Mrtvé osoby čekají na transport. A hodně opuštěných budov. Co se to děje? No, vypadá to, že budeme muset zapnout další hřbitov, abychom to vůbec vládali. Tak, těch opuštěných budov už je vážně trochu moc. Doufáme, že je to jenom dočasné. Že se to brzy vylepší a už tady tolik jich nebude. Ježiš, těch tady je, ale furt ještě hodně. Tak, tady pár. Nech to vypadá. A tohle není hezké. To byly zrovna výškové budovy, kde bylo hodně lidí. Tak, tady. Ježiši, to je nějak opravdu hodně. Ty si žeš na odpadky? No, pro jistotu zapneme ještě třetí spalovnu. Ta už by to měli zvládat teďka dohromady všichni. Jo, to už půjde. Tři už to zvládnou. Tak a co ty opuštěné budovy? Co se to děje? Že by se všichni stěhovali jinam? No uvidíme, všechno to musíme zbořit, aby to tady nezvyšovalo riziko požáru. Tak, další a další. Wow. Těch je teda opravdu, ale opravdu hodně. Tak co, další, další. Ale počet obyvatel se nějak extra nesnižuje, co se to děje? No, rozhodně je hodně opuštěných obchodů, takže to asi znamená, že jich mají hodně. Takže ubereme budovy. Tady, tady to není hezké. No, ubereme i ty vysokou, tu vysokou jistotu. A pár jich teda ještě zboříme. Abychom tu mohli mít nové. Tak, tady další. Ups, to byla jedna vedle. Tak, už je to lepší. My už opravdu potřebujeme to krematorium. Opravdu nutně. Si podíváme, kolik jich tu je. Během jaké chvilky všichni umřeli. Někde se muselo něco stát. Tak, elektřinu máme. Vodu máme. Je všechno v pohodě. Tak, já jsem všichni na tom se štěstím, to je důležité. No, obyvatelé teďka nemají úplně největší, a to protože jsou tu nové budovy a ještě to úplně není v systému, dobře. Ještě nejsou vzdělaní, ještě si pořádně neprošli obchody a podobně. Tak. Jo, ale co se to děje s nimi? Ty krematoria to, teda ty hřbitovy to nestíhají, či co se děje? Fakt, že asi nestíhají. No, nevadí, no. Hol bude muset postavit další. A nejlépe někde poblíž. Tak potom všechny necháme vyprázdnit do krematoria a bude to v pohodě. Kde máme nejbližší napojení, řekněme tady. Tady, tady. No tak, tohle úplně nevyšlo. Na, špatné místo. Tak, teď už je elektřina napojená a uvidíme, jak to půjde. No, ale pořád obyvatelé dokonce přibývají. Tak uvidíme, jak to půjde dál. Tady už dokonce mrtvý někdo. To netrvalo moc dlouho, co to zase jsme nastěhovali. Tady taky. Opravdu už nutně to potřebujeme. Moment, jak vypadá na tom to krematorium opravdu je nutně potřeba. A zdraví... Všichni jsou relativně zdraví, s tím by neměl být nějaký větší problém. A máme i docela dostupné, dostupnou tu službu. A zamotal jazyk. Službu dostupnou pro všechny, takže by neměl být problém. Možná bychom mohli... Ne, máme takhle. To by nemělo být třeba, všechno by mělo být v pohodě. No, uvidíme. Aha! Ono se totiž další hřbitovy naplnili, já jsem se toho nevšiml včas. Tak to potom jo. To se potom ty mrtví nachromadí hodně, ale hodně rychle. Tak to byla ta krize. No tak teď už teda ale opravdu potřebujeme těch 16 000. Bez toho to nepůjde. Tudíž dáme jim to, co chtějí. Kanceláře, ať mají kde pracovat. Tudíž by se mohlo chodit více lidí. Takže více jich bude chtít tady bydlet, což bude znamenat více obyvatel. Což je přesně to, co v tuhle chvíli potřebujeme. Tak, super, tady se teďka už pěkně zastavuje. Tak ještě teda tady to. No tak, vedení energie už tady také nepotřebujeme, tudíž tam postavíme nějakou další kancelář. Tak, docela hodně místa.
Myslím si, že využijeme i tohle. Nenapojíme to úplně na tu hlavní silnici, abychom tu přece jenom měli volnější provoz. Tak, ale jak to vypadá? No, už by to mohlo být o něco lepší. Hodně budov mělo teďka problémy, i ty obchody, pár jich ubylo, tudíž nám teďka docela silně klesnul zisk. Ale pořád by to neměl nějaký větší problém a hlavně už máme našetřínu 1,6 milionů. To už je nádhera. A když se podíváme, nemáme žádná aktivní půjčka, tudíž jsme naprosto v klidu. Daně, zatím jim nebudeme ani zvedat daně, protože myslím si, že to není zatím třeba. Vádáme to dobře. Tak, jsme skoro zpátky na 10, to je dobré. No a heleme se. Není to tak dlouho a už máme rok 2028. Už jen za pár měsíců bude fotbalový zápas. No, tak to ještě musíme udělat několik dalších věcí. Než budeme pokračovat, tak další věc a to je autobusová linka. Protože přece jenom lidi se chtějí dostat do toho stadionu. A nejlépe hromadnou dopravu, aby tam nemuseli s autem a hledat parkování. Tudíž my jim tady uděláme úplně novou linku a no samozřejmě ještě budeme muset udělat linku i samostatnou tady, ale teďka k tomu stadionu. Odkud my ji vezmeme? Myslím si, že půjdeme přes ty hlavní silnice, tam nabereme lidi. Takže tam. Tak začneme teda tady. Pak je nabereme tady. To by mělo stačit. Jo. Ne, moment. Špatně. Ne. Musíme začít trošku jinak. Začneme tady. Půjdeme dolů do další čtvrti. Otočíme se. Zpátky sem nahoru. Ne, tam ne. Tam bude pak vlastní linka. Teď už jenom sem a zpátky. To máme... Moment, jak ta linka jde? Jo, tadle je špatně. Ano, tak, omylem to musím všechno znova naklikat. Nevadí, to se rychle udělá. Začal jsem bohužel na špatné straně silnice. Aha, to přidává zastávky do starých linek. No nevadí, natáhneme to na novo. Tady, na druhou stranu, zpátky nahoru. Tady už je dokonce dvojitá zastávka ke stadionu. A zpátky. To máme tady. Tak, to mělo znamenat, že teďka už mají přístup odsud. A myslím si, že turisti to možná také využijí, ale ty zatím nejsou naší hlavní prioritou. Tak, a to znamená, že to, co jsme máme zaplé, že v době zápasu je to zadarmo. Tak jo, už opravdu moc dlouho nám to nepotrvá. Takže můžeme zatím natáhnout tu linku do nové pracovní zóny pro ty obyvatele, semtka k kancelářím. Tak, a kde začneme? Myslím si, že můžeme začít tady. Potom půjdeme semka. Protáhneme to až sem dozadu. Půjdeme... Kudy? Tam nemůžeme, takže sem. Sem, to bychom měli. Projedeme to. Pokračujeme dále. Tady. Teď dáme další zastávku. Tady a... další tady. A teď už můžeme pokračovat do naší obytné části. Přece jenom, to je také důvod, proč to děláme, aby mohli obyvatelé sem dojíždět krásně. A zase to dáme na ty hlavní silnice. Pravděpodobně jo. Tady by to museli hodně objíždět. Tak dáme i takhle trošku sem. Tak to by mělo být o něco lepší. Tak tu máme spodní část pokrytou, teď ještě horní. Zajedeš si třeba semka. Jo, to by šlo. A dobře, když už tam ty lidi budou, tak můžou trochu do obchodu. A teď už to jenom propojíme všechno zpátky. Tak a už by měli bez problému jezdit. Akorát my teďka potřebujeme změnit barvu naší. Ne. No tak. Ne, to jsem také nechtěl. Moment, jak to bylo? To bylo tady, kde máme dopravu. Tady. Tak, změníme si ty barvy, přece jenom takhle bychom neviděli pořádně, která barva to je. Dáme zelenou. No, trošku se to překrývá s jinou, musíme to trošku změnit. Tak co, jo.
aktivní je necháme kompletně, tady myslím, že to nebude třeba nějaký strmění. Černou, že bychom dali? Ne, ne, dáme jen takovouhle, to by šlo, to je lehce rozpoznatelné, ano. A linku k našemu stadionu dáme úplně černou, to se také lehce uvidí. Tak, až na to, že tohle byla špatná linka, ne. To byla dobrá linka, akorát on to musí hodně objíždět, protože tady nemá žádné jiné spojení. Nevadí, tohle je v pohodě. Tak, 13.3.2018. Aktuálně to probíhá. Jo. No, lístky necháme stejně, dáme nižší rychlost a uvidíme, jak se tenhle zápas vyrobí. Jestli prohrajeme, nebo už konečně jednou vyhrajeme. To jediné, co mi trošičku chybí, je, že tady není žádný ukazatel někde, který by okno vyskočilo, kde mě informuje o tom zápase. Možná je to tam nahoře ve zprávách, ale ty popravdě vůbec nečtu. Takže občas už se mi právě stalo s tím prvním zápasem, že jsem úplně prošvih. Tak co, jak to vypadá? Pořád se to hraje, tak dobře, trošku rychlejc. Návštěvníků je docela dost, moment. Bezpečnosti ještě najmeme. Tak, pořád to probíhá, no tak. Už to probíhá několik dní, tak co bude? Máme tady za zprávu. Moment. Odpadky, to si snad lidi děláte srandu. To by neměl být problém. Všechno bychom měli být schopni spalovat. No doufáme, že je všechno v pohodě. Když se podíváme. 14, 21, 5. Tady skoro nic není, tudíž ty tři by to měli bez problémů zvládat. Ani plný počet automobilů nemají využitý. Protože tak je to zatím super. Tak co ten zápas? Pořád probíhá. Tak co, už to vyhrajeme nebo ne? No, vypadá to ještě asi chvilku potrvá. Mezitím, jak to tady vypadá tady nahoře. A teď se to kompletně obydlelo. Už to vypadá mnohem líp. Zatím je tady takové klidné, nic extra okolo není. Jsou trošičku na samotě. To se časem zlepší, až tady přibudou další budovy. Rozšíří to na všechny další směry. Tak, jak to tady vypadá? 15 000. Ještě pár jich potřebujeme. Takže jdeme zase rozšiřovat. Moment, všichni byli šťastní najednou. Jo, vyhráli jsme 120 000. Jo, vedle toho už působí ty peníze za ty lístky jako docela málo, ale je pěkné, že jsme zase pro jednu vyhráli. A když se podíváme, už jsme se konečně zotavili z té katastrofy s těmi mrtvolami. 20 000 za kolo, za týden. To je nádhera. Máme už jenom 500 lidí nám chybí. Tudíž to teď už opravdu musíme dotáhnout. Kterou část, řekněme tuhle. Tak dalších pár budov. Potřebujeme těch 500 obyvatel. To je to, co potřebujeme. My nutně potřebujeme to krematorium. Ano, hodí se nám i ta budova na zpracování vody. Určitě, nepochybně. Se podíváme. Tak já by se to hodil, protože přece jenom... Tady už to vypouštíme, jak dlouho a je to vidět. Není to úplně ideální. Tak co, pojďte. 400. To už není tak moc, to dáme. No tak, 300 padé. Pojďte, trošku víc to chce. Je fakt, že bychom mohli začít trénovat vlastní mladé fotbalisty. Zvednu si tím šanci na vítězství. Jediný problém je, když to zapnem. 9 000. Neuvěřitelně drahé. To si nemůžeme v tuhle chvíli dovolit. No a i právě to, že už tam se klesly příjmy. To bylo pravděpodobně způsobeno tím, že byl právě ten zápas a hodně lístků se prodalo. No ale no tak. Popeláři, co děláte, že nestíháte? Se podíváme. Není plno, ani nevyužívají všechny vozy. Zajímavé. Uvidíme, chvilku to ještě necháme být a uvidíme, jestli se to zhorší nebo ne, ale vypadá to, že už teďka to zase zvládají. Tak, no tak, teď už jenom stovečka, necelá stovečka, už nemůže trvat tak dlouho. No tak, ještě těch pár desítek, máme to konečně. No tak, lidi, pojďte do města. 3, no tak, pojďte, 5, 1. No tak, to jsou nervy. 16 000. Je to tam.
konečně jsme dosáhli milníku 16 000 obyvatel. A dává nám to přístup k neuvěřitelně potřebným věcem. Ani ne tak ta země. Ale docela božešná bude ta tisíčka vody. Ale hlavně to krematorium. To je neuvěřitelně nutné. 720 za týden není problém. Klidně to poskytneme. Zatím to dáme asi... Je to malá budova, tak kam ji dáme? Dáme ji někde tady prozatím. Potom ji dáme na nějaké stabilní místo, ale teďka z fleku postavíme 3. Protože to nutně potřebujeme. No a to znamená, že tyhle plné, ty plné hřbitovy se teďka už začnou vyvážet. Tak všechny budou muset vykopat a do krematoria. Tak a to nám ušetří tolik místa a tolik problémů. To bude úžasné. No a mezi tím, to nám zase pěkně zvedla poptávka po našich krásných kancelářích. Přece jenom komu se tady nechtělo pracovat. To už je luxusní místečko. Tak, rozšíříme to kolem dokola. A tohle by mohlo, ještě tady ten kousíček. Tak, přesně to máme. Tak už to vypadá mnohem líp. Už akorát zbožíme tohle vedení, doděláme těch posledních pár místek. A je to. Je připravení pro další rozšířování. Peněz máme i docela dost, co se týče příjmu jednorázového na týden, ale hlavně i našetříno přes 2 miliony. A naši obyvatelé? Všichni šťastní. Až na ty obchody, některé obchody nejsou úplně šťastné, ale to by neměl být zase nějak extra velký problém. Tady se jim to nelíbí. Myslím si, že když už teďka máme tolik lidí, bychom mohli udělat jednu věc a to postavit jim sem nějaké parky. Přece jenom tady skoro nic není, nevypadá to vůbec hezky. Takže dáme to třeba sem. Nebudeme to extra řešit, tady jim to vylepšíme. Nějaký menší park by nebyl, o to trochu moc velké. Co tohle? Ale jo, dáme to sem. Teď už to pro nás není tak klíčové. Tak, tady jsou, tady to je nižší a to jsou přece obchody, to nám za stolik nevadí, ale když už jsme u toho, zkusíme něco malého jim sem dát. No tak. Tak, trošku jim to přece jenom zvedneme. Tady to docela zvedají ty japonské zahrady, ale také to není úplně ideální. Ty okraje na tom nedosahují tak, jak by měly. A koukám, i tady by se jim něco hodilo. Tak nějaký ten menší parčík. Ale chce to nějaké vhodné místečko. Jo, to tady nepůjde. Muselo být takto. Tak jo, dáme to sem. Tak, všichni v okolí jsou šťastní. A ještě se podíváme, než to skončím, na jednu věc. Co postavíme tady? Samozřejmě tyhle krematoria tady nebudou, to ani náhodou. Ale tohle místo, že si říkáte, proč je to takhle divně tvarováno? Je to proto, že přesně sem přijde jedna budova. Nebude to unikátní budova prvního levelu. Ne. Ani druhého, či třetího. Ani čtvrtého, nebo pátého. A teda, pátého to bude, šestého ne. Bude to toto. Tato obří budova. Produkuje docela hodně hluku, ale i hodně štěstí do toho okolí a to přesně. A víte co, postavíme to rovnou, máme na to peníze, tak proč ne? Ups, těsně vedle. Tady. V podstatě v tuhle chvíli nejvyšší budova v našem městě. Něco nás to stojí? No, teď nebude. Teď to vypneme a až tady začneme stavět, tak to se zapneme. Ale už to tady máme připraveno. To je důvod, proč to tady vypadá tak, jak to vypadá. Přesně kvůli téhle budově, to je takhle přesně uprostřed, má to dosah skoro všude. No, ale tímto už to pro dnešek zakončíme. Já doufám, že se toto video líbilo, mnohokrát vám děkuji za zhlédnutí a uvidíme se u příštího. Takže, na viděnou.